Čau, já jsem Martin a vítám tě na kanále Top 4 Collectors Hacky Breaks a tohle je první weekly info, které nemusíš číst. Výbuch smíchu. Jsem zase vymyslel bejkárnu, co? Takže jdeme na to. První věc, kterou si dnes řekneme, tak je Black Diamond. Ve 21.00 vypisujeme Inner A, Inner B, klasika, jak to znáte, celý mastercase rozdělený, s tou výjimkou, že nově jsem tam dal, že stačí napsat například Fs, nic víc k tomu a bude to bráno, jakože chcete zabrat celý mastercase, ale samozřejmě, pokud do komentářů následně dopíšete Ačko, Bčko, 1, 2, bude na to bráno zřetel samozřejmě, tak ať je to každému fajn, ať má to, co chce. Další věc, kterou musím dnes říct, je kompletní přeměna Facebooku. Už si mohl všimnout, že se změnila úvodní fotka, že upoutávka na Black Diamond byla v jiném designu, takhle to postupně projde proměnou kompletně, přibydou nové příspěvky, které budou v doporučených a je to za prvé pošta, za druhé Trade Tracker. Pro oba tyhle příspěvky platí, že pokud chceš poštu nebo vyměnit s někým karty, vždy mi to prosím tě napiš do komentářů k danému příspěvku a zaručíš si tímhle, že všechno v pořádku udělám, tak jak ty si přeješ. Jakákoliv soukromá zpráva a podobně si říká o to, že mi to někde zapadne, já zapomenu, tak prostě danou věc neudělám. Jo? Takhle je prostě jistota, že každý dosáhneme toho, čeho chceme. A rychleji. Co se pošty týče, určitě bych zmínil, že jsem pořešil super zásilkovnu teďkom tak, že když si dnes ráno zažádáš o poštu, já to tam odpoledne dám a druhý den to budeš mít doma. Pokud by si zažádal v pozdějších hodinách, dám to tam následující den a ten další to budeš mít doma. Tohle si myslím, že je super. Zároveň chci nastavit poštu tak, že bude odcházet prostě od pondělí do pátku. No limit, kdykoliv si řekneš, pošlu ti to. Samozřejmě mi do toho může cokoliv vstoupit, svět je plný nástrah, nikdy nevíme, co se stane, ale v rámci možností to prostě nejpozději následující den bude odcházet. Další věc, kterou chci zmínit, jde tady kousíček vidět nové studio. Myslím si, že se ho dočkáme již na Black Diamond, je prostorově lépe řešené, má poličku, je akusticky řešené, dostane to nové světla, takže celý ten stream by měl vypadat zase o něco lépe. Uvidíme, jak to půjde, já se budu snažit udělat maximum. A poslední věc, která je dnes asi ta nejdůležitější, kterou vám chci říct, je to dlouho slibovaná spolupráce s Absolute Card Collector. Jedná se o přeprodej. A v praxi jde o to, že spousty z vás, kteří u mě breakujete, tak používáte Absolute Card Collector a když jste účastníky například nějakého randomu a chytíte karty, které nechcete do sbírky, tak já vám je zdarma budu přeposílat na Absolute Card Collector. Ušetříte tak čas a určitě nějaké korunky. Přeprodeji věnujeme jedno samostatné video, kde si pořádně vysvětlíme, jak ACCčko funguje. Já vám to ukážu, jak s tím pracuju já. Je to strašně user-friendly, baví mě to a ten ušetřený čas, ten je prostě za milion. Takže tolik weekly info, mějte se krásně a večer Black Diamond, Top 4 Collectors, čau.